Vem si Jarouši, vem si pásky. Mě balí, co to je. Kapaj. Mě Pavel, hlavně nám namaluj ten postup, jak to tam dělají. Ten jako zlově dráť. Takže Mates, zajímalo mě, jak se ti hrálo s prvoligovým týmem dneska. Co špatně. Můžeš to nějak rozvinout, co to znamená špatně? No to je rychlejší, přesnější a silnější. No, dali jsme 2 góly, čím myslíš, že to je zásluha? Bůh zadohnal, Ale a z koho by si shrnul jako nejlepšího hráče dneska? No asi se tak. Fakt? Myslíš, že si to zasloužíš? Myslím, že určitě. Jo. Takže jsi za sebou nadmíru spokojený, jo? Tak by si mohl hrát každý týden. Mohlo by to lepší, bylo to tak na 50%. No dobře, a hned druhý nejlepší hráč po tobě by byl kdo? No, asi Zeman. Zeman? Kdo je Zeman? Jo, Příbramák. Ale já myslím z našeho týmu. Našeho týmu, no to je hodně těžký. Nikdo se nedostal na tu pozici, který je to blížší na Já si myslím, že Golman byl nejlepší. Já mám Golman. Podržel jak blázen. Tak jo, Otec, tady to podrž. To jsme dostali. A tady se dělají rozhovory. Byli jsme lepší. A v čem jsme byli lepší? Morálce a bez strase. Dobře, a kdo myslíte, že byl nejlepší hráč dneska? Dneska?